Naše půjčky vám jdou vstříc, ale vy jste někdy na vážkách. Bojíte se, že když se upíšete, tak možná narazíte. Ale klid, u Home Creditu máte pevnou půdu pod nohama. Když si to rozmyslíte, můžete půjčku do měsíce vrátit. Zcela zdarma a bez udání důvodu. Půjčit si můžete třeba 50 tisíc za 999 korun měsíčně. Volejte 800 39 30. Home Credit. Radost nakupovat.